V sobotu se na vsetínském Lapači odehrálo první domácí utkání nového ročníku Šance ligy. VHK hostil Slavii Praha. Před utkáním se rozloučil s kariérou David Vítek, který v klubu působil od přípravky. První třetina nabídla hned 7 branek. Nejprve překonal domácího brankaře Žukova Knotek, který vystřelil z osy hřiště. V čase 3:21 poslal Ďurkáč puk na Půčka a ten neváhal zasunout puk za Málkova záda. Za 2 minuty už Vsetín otočil skóre. K velké radosti diváků oslavil první soutěžní trefu Hrňa. Domácí neměli dost a zmatenou obranu Slávie nadále trestali. Pohlednou akci předvedla první útočná formace. Jonák našel zcela volného Berzinče a ten z voleje nedal Málkovi šanci. Po 10 minutách už vedli domácí 4:1. Ondračka nadvakrát uvolnil Půčka a ten svou druhou trefou zajistil pohodlné vedení Vsetína. Válaši využili hned první přesilovku. Hrňa přihrál Kernovi a ten svou šanci využil. Ke slovu se v první třetině dostala ještě Slavia, po druhé v utkání překonal Žukova Knotek. Uplynulo pouze 10 sekund ze druhé části a trefou do odkryté branky se do tabulky střelců zapsal Jonák. Sešívaní opět snížili, když třetí branku Slavie dal Všetečka. V zápětí mohli hosté utkání zdramatizovat, ale Tomáš Knotek v trestném střílení, kterému vybojoval průžek, neuspěl. Ve třetí části přidal gól Vávra, když střelou z voleje využil Smetanovu přihrávku. Ke slovu se ještě dostal po třetí Knotek, který využil zaváhání vsetínského hráče. Vsetín tak porazil Slavii 7-4 a vede tak prozatímní tabulku.